Takže ahoj přátelé, mám oblíbené boty značky Hanwag, který mám 20 let. Můžu ukázat, že vevnitř jsou boty v podstatě netknutý. Stejně tak vložka, všechno funguje tak, jak má, kůže perfektní. Ale už po druhý se mi rozpadla podrážka. Rozpadla se takovým způsobem, že z ní zbylo trochu černých sazí nebo úhle. Rozpadl se vlastně ten meziprostor, protože podrážka Vibram, která je dole, tak vypadá takhle. Ale úplně se odloupla, úplně jednoduše, ručně z té boty. Já jsem si ji nechával dokonce už jednou přilepit. Ty originál podrážky udělali úplně to samé, vydrželi asi 10 let a tady ty přilepený vydrželi let asi 8 a zase začaly puchřet. Ono to v podstatě puchří, že nechtem odlamujete tu středovou gumu. Já to v příštím videu budu pokračovat a ukážu tu druhou botu, kterou ještě nemám takhle připravenou. Ale já jsem udělal tu věc, nebo chci udělat tu věc, že vemu klasické bagány od firmy Panda a přesně mi odpovídá velikost podrážky. Tady to je zkusmá podrážka, ta je celá zničená, ale je to na zkoušku, jestli mi do toho zasedne ta botka. A ona mi do toho zasedne úplně dokonale. Tady, jak je vidět, tak když ji tam zasadím, tak je tam zasazena absolutně skvostně a dokonale. Takže já se pokusím z jiných bot dostat dolů tu podrážku, včetně toho meziprostoru, který vlastně tvoří tady tu patu. Je zvýšená vlastně tady v těch místech ta pata. A potom se pokusím do toho ty boty Hanwag vlepit. Snad to vyjde. Byl bych rád, protože už se mi znova nechce platit za přilepení podrážky, která stejně nevydrží tak dlouho, jak jsem si to představoval. A ta bota takovýmhle způsobem udělaná by vypadala i docela hezky. Mělo by to i to osazení té gumy, takže uvidíme, jak se to bude chovat. Jak se respektive budou ke mně chovat ty bagány pracovní, z kterých se budu snažit sundat tu podrážku. Ono zlikvidovat tu bagánu není zase tak jednoduchý. Ona má železnou podrážku vlastně, nebo vložku uprostřed. Vepředu má kovovou špičku, tu už jsem vyhodil. A je opravdu velice poctivě do té podrážky vlepená, takže já budu teďka doufat, že nějakým zázračným způsobem se mi podaří tu botu rozebrat tak, abych nezničil tu podrážku. Takže musím přiznat, že mi to bylo trochu žinantní zničit úplně novou bagánu, ta je tady. Ale protože tyhle ty boty mám fakt rád, tak jsem se do toho pustil. Ona měla ve špičce i takovýhle kovovej, vlastně takovou kovovou ochranu, ta je velice pevná. A v podrážce ona má vlastně také vlastně plech, aby když člověk šlápne na nějaký hřebík, tak aby si tu botu hned nepropích. Je to vlastně pracovní obuv. No, je to velká práce. Tady jsem se zbavoval těch různých výstelek a vlastně tady to bylo na patě, že jo, tadyhle vlastně ten papír, aby ta pata byla také pevná. Nakonec se podařilo, botu mám tady, trošičku mi tadyhle praskla vzadu ta guma, ale to snad nebude mít velký vliv, když seženu dobrý lepidlo, tak to spravím. A já tam tu botu ještě nemám vlepenou, takže já vám to ukážu, jak to v podstatě vypadalo, co jsem musel všechno dát pryč. A když už mi tam zůstala tady ta kůže, vlastně jak je vidět ten lém, tak ta už tolik nevadí. Tadyhle někde jsem ji dostal pryč, což je dobře na těch stranách. To asi bylo podstatný a vzadu mi zase zůstala, ale to nevadí, protože to všechno tam vlastně může zůstat a ta Hanwag se do toho vejde. Tadyhle vlastně je ten plech, tadyhle to je ten plech, tady je vidět, jak je i škráblej, on je vlastně černý a je tam neskutečně vlepený, takže ten tam určitě zůstane a nebude s tím vůbec žádný problém. No a tu botu já tam mám úplně přesně tak, že ji tam prostě dám a vzadu ji musím tu podrážku odpáčit, aby se mi tam ta bota vešla, pak jí nohou se šlápnu a je tam úplně přesně. Takže až to bude slepený, tak ukážu dál. Takže mám oblíbené boty Hanwagy, já to tam pak budu říkat ještě jednou a teď jsem se dostal k tomu, že ukážu tu botu, jak vlastně vypadá ta odcházející podrážka.
tam už jsem to ukázal, když ta podrážka byla sundaná. Tady mám tu botu druhou, takže dole vibram netknutý, nevošlapaný, téměř nic se nestalo. Tady v těch místech už je vidět, jak tadyhle odchází ten materiál. A když tu botu otočím, tak tady už je to celý vylámaný a už je vidět, jak tady se odlupuje ta vibramová podrážka a ta se dá celá utrhnout. Já ji utrhnu a pak ukážu, co vlastně mi tam zůstane. Takže zůstalo mi tam takovýhle něco, jak je vidět. Akorát tady hlásí, že pojedou hasiči. No a tady bohužel, jak jsem o tom mluvil, tak tady je vidět, co vlastně tam vzniklo. Dá se to takhle trhat, sype se to jako popel. Je to jak nějaký opravdu popílek zmačkaný. Drolí se to, trhá se to, láme se to, takže v podstatě v botě do hor by to nemělo asi podle mě co dělat. Takže já jsem nějakou dobu přemýšlel, čím ty boty slepit a pak nejlíp mi vyšel Mamut asi od firmy Den Braven. Má několik výhod, má rychlou fixaci, není potřeba tu botu nějak stiskávat do svěráku, je voděodolná, vydrží velké stupně minus až 40, což u nás nebývá, a hlavně co tak je černá, takže mě když to z té boty tady někde vyleze, tak já to jenom prostě stáhnu a nemusím s tím dělat žádný složitý záležitosti. Je také stále trošku vlastně pohyblivá ta guma, dá se říct guma, když zaschne, to je pro tu podrážku docela výhodný. Ty lepidla vyrábí samozřejmě většinou bílý, případně průhledný, ale už jsem viděl i pastelové barvy, béžovou, modrou, červenou, takže i tak by se dalo pracovat s těma lepidlama, kdybyste měli nějakou sportovní botu v jiné barvě, než je jenom klasická černá ta podrážka. Takže já předpokládám, že nanesu prostě po celé ploše to lepidlo, aby mi ta bota tam zasedla a vlastně se tam jakoby zamáčkla do toho lepidla, pak to otřu okolo a uvidím, jak se to bude chovat. Takže vzal jsem toho Mamuta, je to poměrně vláčný materiál a nejdřív jsem udělal to, že jsem vlastně omazal celou tu botu tady dole, abych zajistil jakous takovou prvopočáteční vodotěsnost. Vyplnil jsem taky vlastně částečně tady ten prostřední žlábek, ten ještě dovyplním v rámci vlepování té boty do té podrážky. A pak jsem si připravil takovouhle špachtli. Nanesu to lepidlo do té podrážky, vymáznu ho prostředkem a tady tou zaoblenou stranou, kterou jsem si udělal, vlastně natřu ty boční stěny. Na ty boční stěny dávám toho lepidla trošku víc, aby mi vylezlo ven. Ono, když vyleze ven, tak ho potom takovýmhle způsobem tady zamáznu a zamazávám ho vlastně zase oblou záležitostí, a to je takovýmto nožem. Takhle prostě tady jedu a tím pádem udělám, jako když se dělá silikon v koupelně. Takže bota po tom zásahu teďka vypadá takhle. Má vlepenou podrážku a má udělanou tadyhle tu hranu, jak je vidět, vlastně tím zaobleným nožem. Myslím, že to bude asi fungovat. Ta bota je teďka ještě vlastně vylepšená tím, že v té podrážce, jak už jsem říkal, je ten kov, takže teďka nehrozí, že bych propích podrážku skrz, včetně nohy, což se mi už také několikrát stalo. Já záměrně neukazuju, jak natírám to tím lepidlem, protože já to filmuju vlastně během té práce a nemám tady žádný stativ, nic, takže bych vlastně v rámci toho filmování bych si nechával to lepidlo zbytečně zavadnout. Je to tak akorát to vytřít, připravit a tu botu do toho vtisknout. Mělo by to být 3 minuty zhruba, ještě pohyb ohledně toho spoje, bota versus ta podrážka, a pak už by to mělo zůstat, protože v ten okamžik, kdybyste s tím znova pohybovali, tak už si vlastně potrháte ty začínající spoje, které tam vznikly.
a nebyla by ta přilnavost úplná. Když to vymažu úplně celý, jakože já to opravdu vymažu úplně celý, vyplním to kompletně a zamáčknu toho tu bodku, tak si pak do té boty stoupnu. Jednou si do ní stoupnu, zamáčknu to tam tak, jak to vlastně jde nejvíc a z té boty vystoupím, protože to lepidlo by se nemělo záměrně stiskávat ještě znova už po aplikaci. Takže takhle to vypadá. Tak nakonec to přece jen ukážu, takže také to nanesu na ty stěny, na střed té boty a teďka to budu pomocí té špachtle rozmazávat, aby to bylo všude tak ve stejné vrstvě zhruba. Pak do toho vtisknu tu botu. Takže takhle to mám rozmazané, všude je lepidlo, teďka tam zasadím botu. No a to, co mi tady vylezlo, tak právě stáhnu tím kulatým nožem a udělám vlastně takový přirozený náběh. Tam, kde toho není dost, tam ještě doplním to lepidlo. Dokud je to v procesu, tak ono se mi spojí s tím spodním vnitřním lepidlem a mělo by to potom fungovat tak, jako je to tady. Takže mám botu přilepenou. Lepení je samozřejmě standardně rychlejší práce než celá příprava této operace, ale snad jsem zachránil své oblíbené boty, aniž bych musel vynaložit víc prostředků, než je zhruba 200 korun, které stálo lepidlo Mamut. Mám ho tady, takže takhle vypadá hotová práce.